Krásný den. Vítám vás u výkladu na 2 varianty. A kdo jste si vybrali zelený kamínek a bohyni Gáju, tak vy tady můžete teď mít pocit, nebo vlastně to není jen pocit, ale bude se vám to tak i dít, koho se opravdu týká tato část výkladu, ta první, že procházíte takovou očistnou bouří. Jo? Může to teď kolem vás i ve vás úplně jako vřít, může se vyskytovat takové jako chaos, takový rozhození té vaší reality. Je to proto, že odchází nějaká minulost, nějaká energie stará, proto, aby se tady nastolila změna. A vy jste tady vybízení jednak prostě vybouřit se, jo, projít tím, třeba ty emoce, které tam jsou, opravdu dát přes fyzické tělo ven, nějakou formou. Kdo by to tak cítil, může to i vykřičet, protože mám takový pocit staženého hrdla, když jsou tady v tom výkladu. Jo? A to stažené hrdlo tam trochu může být, protože další tady vaše karta vybízí říkat pravdu. Jo? A teď se tím myslí ale vaše pravda, vaše subjektivní pravda. A ta může být jiná než pravda někoho jiného, ta může být jiná než úzus tady, jo, společenský. Jak to vy máte, jak to vy cítíte tomu danému člověku, jo, toho se dotknu později, anebo prostě tam, kde to cítíte, že jste se nevyjádřili, chce se to po vás, respektive může vám to dost ulevit, jo. A je tady taková bojovná energie, ale tím, že budete sdílet tu svoji pravdu, tak to je vlastně ta cesta a ono se to potom ve vás uklidní, protože to vaše já, který nebylo slyšený, se vlastně teďka bouří, jo. Tak to je taková ta všeobecná linka, která se bude týkat vás všech, nebo většiny, co jste si vybrali tuto hromádku. A teď úplně konkrétně, jako já to vždycky dělám, že vidím ty konkrétní příběhy pro konkrétní lidi. A může tady být někdo, kdo opouští práci nebo byl propuštěn a bude nucen chvilku být doma, než se objeví něco nového. Ale mě tady hnedka na první dobrou přišlo, že si bude ten domov zvelebovat, že toho času využije a že to opravdu bude jen na chvilku. Pak je tady pohovor s nějakým starším mužem, což bude teda šéf, a tam se nastolí nový začátek, to znamená přijmou vás do toho pracovního poměru a končíme kartou harmonie, jo? Lilie, takže ano, toto je, pro někoho je tenhle příběh, kdo se v tom poznal, tak už ví. A pro někoho dalšího, co se týká, kde máte říkat tu pravdu, tak vy, co jste o zaměstnání nepřišli, ani neplánujete změnu, tak to bude právě vůči šéfovi a bude to vaše osobní teda proměna, když se k tomuto odhodláte tam jít a pak vám v tom zaměstnání nastane ta harmonie, když to uděláte, jo, když si to dovolíte. Pak tady ještě vnímám, že pokud jste matkou, pokud jste žena a díváte se na tento výklad, můžete tady být zahlcená takovýma obavama o ty děti a jak když to řešíte některé věci za ně už moc, jo? A háže vás to do takové zamlženosti, přesycenosti, no prostě karta měsíc, jo? Teďka a mě chybí slova. Ale tu přepracovanost tady vidím. A toto taky padne, jo? Protože vy tady uvidíte, jaké různé jiné možnosti máte, abyste se mohli mít líp a nějak se realizovat. A čapnete ten život do svých ruk, jo?
Bude tady samozřejmě se pokoušet o vás ta mysl, protože ta je tak naučená jako ten stroj fungovat, že bude to zpochybňovat a budou tam takový ty myšlenky neodbytný, furt chodit, jestli jako můžu si toto dovolit pustit a jít si svou cestou, jo. Ale potom tady prostě to páže holí, úplně jde do toho světa. Jako když byste dostali třeba od někoho nějaký impuls, jo, aktivní, akční, a vydáte se jak ten Honza tady do světa a co ještě po té cestě se vám tam naskytne. Vy jste, pokud jste žena, tak jste citlivá, vnímavá, empatická a máte před sebou úkol právě poradit si jak s tím vnitřním bojem, tak s tím bojováním druhých lidí a s pocitem takové jako ubohosti, nedostatku, vlastní nedostatečnosti. A toho se vám podaří tady v samotě, jo? Máte tady poustevníka. Takže nebojte se i zůstávat o samotě a samozřejmě výklad platí i pro muže, ale mi se tady ukazují ty ženské karty, protože tady je víc žen, jo. Ale pro všechny platí tady to, že vlastně někdy my potřebujeme ten oddych a stáhnout se, aby jsme čelili tomu vnitřnímu nastavení. A někdy opravdu jsou ty stavy tak silný, ty emoční stavy a ty myšlenky jsou tak dotěrný a je to právě proto, že už jsme před tím průlomem, jo. Takže toto vnímám, že u vás tady nastává taková osobní revoluce. A ta bohyně Gaia, kterou jste si vybrali, tak ona tady ještě by vám ráda vzkázala, že je potřeba se u toho uzemňovat nějakým způsobem. A mně teda tady hodně přišlo jídlo, jo, jako kdyby vyprdnout se na to, jestli přiberete tady pár deka a prostě si dát i ten tuk, protože tuk dělá to jídlo chutnější a háže nás, jako uzemňuje, jo, háže nás víc do takových těch zemitých energií. Ale to je úplně taky specifický, to samozřejmě neříkají ty karty, to teďka stahuju něco navíc trochu, jo. Takže pro vás je tady ten vzkaz, já vám držím palce, ať se vám dobře daří, ať tím dobře projdete a vy, kdo hledáte to nové zaměstnání, tak přeju hodně štěstí. Tak skupinko 2 s růžovým kamínkem, vy jste si vybrali bohyni Ostaru, bohyně nových začátků, jo? A tady je to teda celý o tom, celý ten výklad. Ten ukazuje, že jste se už dostali na pomyslný dno a teď už zbývá jenom se odevzdat, respektive odevzdat to, kvůli čemu jste si pustili tento výklad. Konkrétně toto je ale teda o vztahu, o konkrétním vztahu k jednomu muži. Ještě si tady někteří děláte určitý iluze, že se něco změní, jo, tady s tím králem poháru, je to vodní znamení, nebo tam může mít nějaký prvek, nebo ascendent, jo, nebo nějakou planetu, nebo zhluk planet, prostě vodní typ člověka, ale není to 100% prostě, jo, vyšel mě tady jak v Lenormandu, tak v Tarotu. Takže může být i jiný než vodní znamení, ale budete vědět. Je to ten člověk, a pokud jste muži, tady si to můžete prohodit, je to ten člověk, kde tajně trošičku ještě doufáte, že spolu budete, že to půjde. Je to iluze, nepůjde to, jo. Půjde to, ale s někým jiným. Já se k tomu dostanu. Tady opravdu ten vztah, na který si myslíte, tak je tady zablokovaný a vy už, co by dub, se budete rozhodovat toto úplně usmrtit. Jo, tady to fungování, jak to bylo doteď. Může to být takový jako dominantní muž a pro někoho to i tady ukazuje, že to je váš nadřízený, jo. Ale vy tady se otáčíte fakt do těch nových začátků. Tentokrát jsou ty karty úplně ukazují jeden příběh, jo. Pokud toto na vás nesedí, tak zkuste úplně jiný výklad, jo.
a posunujete se na základě nějakých zpráv někoho ze společnosti, tady prostě mě jde, jo, není to konkrétní od koho. A může to být někdo z firmy, teď mě teda chodí, jo. A vy se posunujete díky tady těmto zprávám dál, jo. Může to dokonce i být z ciziny, ta zpráva od nějakého, pokud děláte ve firmě, která má pobočky v zahraničí, tak i toto je teda zcela konkrétní teďka pro jednoho, jo. A vy jste tady královnou holí, takže ženská vášnivá, ohnivá, jo. A vy tady nacházíte to svoje místo a opouštíte vlastně to, že vlastně jste byli v tom vztahu předtím, tak tam vám to rozjitřilo nějaké zranění, které bez tak už tam bylo, protože ty zranění my, ty zásahy dostáváme už v dětství, jo. A ten partner, s kterým se loučíte nebo budete co nevidět loučit, tak vám jenom vlastně ukázal, kde jste ještě v nesvobodě citové a mohlo to být nějakou zradou, jakoukoliv, to už je úplně jedno, každý víte, jo. Já jsem si tady ještě na to dotáhla, jako co to je za člověka, ale ukázali jste si mě zase vy, že opravdu karta svět je tady dvakrát, jo? Že vy odcházíte pod 6 mečů za jiným typem muže a vyšel tady, pro ty, co znáte tarot, jo? Císař, 2 poháru, 10 pentaklu. To znamená naplnění reálného vztahu s reálným mužem, který ví, kde je sever, v láskyplném vztahu, jo? V té hojnosti. Ta 10 pentaklů je to naplnění, že se to děje v té realitě. Jo? Že tam nechybí to budování té společné třeba domácnosti postupně a ta realita je tam zastoupená, hmatatelná realita. A tam mě totiž chodí, že tam byl jenom s tím mužem předtím, nebo s tím člověkem předtím jenom takový vzdušný zámky. Tam to nikdy se nedostalo moc dál, nebo tak, abyste mohli spolu nějak něco budovat, růst, tvořit, jo. A pak je tady od těch karet ještě taková výzva, ať se nezaměřujete konkrétně jenom, kdy už budu teda být toho novýho nebo takového, ale spíš ať si všimáte všech lidí, proto mě to tady chodilo i jakoby z toho zahraničí, že teď je velmi důležitá doba pro vás všímat si všech lidí, co přichází do toho vašeho života, protože oni vám můžou hodně ukázat, hodně pomoct, hodně inspirovat, hodně pomoct v tom posunu, jo. To je jak když, já nevím, k čemu bych to přirovnala. Když prostě byste se chtěli naučit bruslit a tak samozřejmě budete se inspirovat, budete se dívat na to krasobruslení v té televizi, jo? Tak tady, když se máte nějak posunout v oblasti třeba těch vztahů, tak je fajn se podívat, jak to mají druzí, kteří jsou v těch spokojených jako svazcích, jo? To mi tady jde úplně tak jenom prostě už konkrétně. No, takže pro vás toto opravdu je o nových začátcích a já to nechám tady tak a ještě tady karta rebel jako výzva, což ale ukazuje k tomu původnímu partnerovi, k tomu partnerství, kde to nešlo nijak dál, takže ať se nenecháváte tam do těch iluzí namotávat, jo. Vy už umíte být v přítomnosti, tak tam prostě buďte, i když to bude bolet, protože holt cokoliv končí a když jsou tady ty karty konce, tak ono to se tam může dočišťovat a ta bolest je přirozená, jo, ale nemusíme ji nafukovat a nemusíme ji jako brát jako jedinou bernou minci, prostě teď tam může být, teď tam chvíli bude a pak už nebude. A to je celý a pak nastane ten nový začátek tady, jo. Tak jo, takže já vám držím pěsti a mějte se krásně.